Kámo, tak teď mám pro vás ale total banger. Hele, všichni víte, co to je Mekáč, McDonald. Nebudem si nic nalhávat, prostě všichni to žereme, všichni to máme rádi. Ale co když ti teď řeknu, že McDonald není McDonald? Šílený prostě. Protože McDonald je ve skutečnosti McDonald's. Takže já to žeru celý život a celý ten život to říkám špatně. No a teď buďte frajeři a přiznejte se, kdo z vás to taky říkal špatně stejně jako já.